šlapací kolo je ještě svěží. Já když ho zřel šlapací kolo, přežilo století. Šlapací kolo jako blesk poletí. Jdeme dál. Sám, sám na kolo, sám, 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 sám na kolo usedám a šlapu, šlapu, jak šlapa se má, no já se mám. Hej, hej. Silně se dlouhá pod námi běží, blázen, kdo se nám smál. Léto či zima, prší, sněží, my jedeme dál. Šlapací kolo přežilo století. Šlapací kolo jako blesk poletí. A jedeme dál. Sám, sám na kolo, sám, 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 sám na kolo usedám. A šlapu, šlapu, jak šlapa se má, no já se mám. Jak kolik je trasu? 15 kilometrů. 15 kilometrů. Ano. A pěšky, proč na kole? Protože pěšky to je lepší. Jo. Lepší. Protože je nás víc. Já se ptám, jak kolik je na trasu? 15. 15, to je kam? Maria. Větrušice. Jo. Přes Postřižím, přes Losy. Aha. Oranžovou jsme vyrazili a možná si prodloužíme na červenou. Jakou jdete na trasu? My jdeme červenou 25 km. 25. Jakou jdete na trasu? 20. Jakou jdete v trasu? 15.
Chcete jakou adresu? Dobrý den.
ví, že je popleta. Každý má hned řečí, že je v nebezpečí. Byly jiné, proč ne tahleta. Když si ale vezme paruchu, takže není poznat od kluků. Všechno jí hned projde, rejpalům řeč dojde. Dojí všichni pěkně na ruchu. Jak se nám šlo? Dobře, jo. Krásně, počasí. A vy jste šlo jak? 6,5. Kluci jsou páni a řeči mravokárné, ty jsou jim fuk, ty na ně neplatí. Když za kluka se holka převlékne, je to od ní pěkně nepěkné. Svět jim značně klame, o něm je však známé, když to neví, že to neřekne. Šest kilometrů. A pěkný? Super, krásný, moc nám to líbilo, bylo to hodně hezký. Pečeš? Bolí tě nohy nebo ne? Znamená, že jsi něco dělala. Noha. A tady tě bolí, taky tě bolí noha? Nebo nohy? Noha. Tak malvínko, třeba tě přestane bolet, až si vemeš jednu tady tu kouzelnou vodolskou kapičku.
ti nohy? Jo. Maminko, bolí nohy? Trošku, pane, dobrý. A teď mi řekni, hele, Kájo, bolí ti nohy? Dobrý den, dobrý den, hned vám napíšu. Taky chceš diplom? Jasný. Podívejte se, jak to dále sám. Maminku, Kačku, bolí nohy? Bolí nohy? Nebolej. Ještě jednou bych to dala. Tobiášku, jak se ti šlo? Dobře. A bolí tě nohy? Takhle trochu. Vyber si kapičku jednou a jenom abych to napsala dobře, dobře. Anetka Křehnáčová. Jak se ti šlo? Dobře. Bolí tě nohy? Babičku taky ne, na větší trase. Výborně, jo? Krásně to naplánovali organizátoři. Manželka to krásně naplánovala. Jo? Nemáš tedy... Když jsme vytyčovali trasu, tak tam jsou hořtice. A já jsem tady už budem v té hořtici. A bolí vás všechny nohy? No, my jsme jediný, kdo absolvovali dvě trasy, protože jsme včera vytyčovali s Jáchymem na kole 25 a dneska 6. Moni, jsi se škrábnul. Bolí ti nohy? No, po včerejšku, včera jsme to. Dneska jsem tady v organizaci, to rozhodně dneska mě bolí hlava. Bolí vás nohy? Ani ne. Ne. To taky ne? Je to. Mladý holky ještě, že? Bolí vás nohy? Bolí tě nohy? Ne. A šlo se vám, krásně se vám šlo? Jo. Maminka. Kdybychom to ještě jednou. Ještě jednou. Kdybychom to ještě jednou. Ne. Tak se najíme a půjdeme znovu. A bolí tě nohy? Ne, Míša. Bolí tě nohy nebo nebolí? Nebolí, víš, že tě nebolí nohy. Bolí. Tatínka bolí nohy? Tatínka bolí nohy. Tatínek je unavený. A žíznivej, ano. Bolí ti nohy? Bolí ti nožičky? Nebolej vy. Nejmladší účastník. A jmenuješ se jak? Jak se jmenuješ? Vítá pěkně. Takže Honzík. Řekneš, jak se jmenuješ? Tak Honzík. Takže Honza. Nohy. Dobře. Maminko, bolí nohy? Trošku jo. Aspoň víme, ale objevili jsme krásy od holky a že budeme chodit pravidelně. Bolí ti nohy? Ne. A tebe? Ne. Helenko, a jak se ti šlo? Tak já to tam nechám. No, bolí ti nohy? Ne. Šikovná. A teď mi řekněte, bolí vás nohy, holky? Taky si vám kapičku. Taky bolí nohy? Taky bolí.
dvě nohy? Ne. Lucince Férové, tak Lucinka si vybere kapičku. Bolí ti nohy? Teplá nejstarší. Ne. Bolí ti nohy? Moc ne. Ne. A jak se ti šlo? Zapisoval. Jo, krásně. Jo. Maminku, taky. Sice půjdu na ortopedii, ale dobrý. Takže příště na kole. Příště na kole, ano. Jak se vám šlo? Byla, na krize byla nějaká, nohy bolí? Krize. Bolí nohy? Ne, to se nesmí přiznat. Bolí vás nohy? Ne, jo, si zaklepat. A tebe bolí, jo? Babičku, ne, tebe jo. Jak krásný teda. Bolí nohy? Ne, v pohodě, jo? Nohy dobrý. A pusa. Co? A pusa, když jste povídala na procesě. No tak ta bolí. Nevyvolala. Bolí tě nohy? Ne. Horečky, divácím trati, hop, hop, hop. Závodníci jako tečky, peleton strakatý, hop, hop, hop. Ve velkém balíku jsou všichni poskládaní, je to sport pro chlapy. Každý zná taktiku a svoje vlastní plány do dnešní etapy. Jo, když to jde, tak to jde, ale taktika není ještě vše. Jo, když to jde, tak to jde, a když to nejde, tak se musí jet a všechno časem přejde. Hele, koukej tamhle vepředu, nějaký šílenec, jo, ho, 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 ho. Řekl si a teď tím ujedu, no je to jeho věc, ho, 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 ho. V blátě a sajrajtu cítí se vítězem do toho, do toho. Přijelaš z Kuvajtu, však mi ho převezem, ho, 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 ho. Jo, když to jde, tak to jde. Řekni mi, jak se ti šlo. A další je. Jo, a bolí tě nohy? Když to nejde, tak se musí jet a všechno časem přejde. Tamhle za tím, co se děje, je komu došel dech, ho, ho, ho. Očí stopy bez naděje, životní neúspěch, ho, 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 ho. Dostal se do celku za přístup k tréninku a teď mu všichni mizí. Sklame svou manželku, syna i maminku, doma před televizí. Jo, když to jde, tak to jde, ale správný trénink není ještě vše. Jo, když to jde, tak to jde, a když to nejde, tak se musí jet a všechno časem přejde. Tamhle bude s žlutém triku každému na ráně, ho, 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 ho. Kolem něho pět maníků určených k ochraně, ho, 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 ho. Mají své pokyny, náskok je 8 vteřin, co kdyby nedej bože. Lídr je jediný, chraňme ho před soupeři, je to na ostří nože. Jo, když to jde, tak to jde. Jeli kilometrů. 25. Je to 20. Jste měli 25 taky. A tu dětskou nebo tu oranžovou? Bílou. Tu bílou. No. Byla nějaká krize? Ne, bylo to úžasný, výborně naplánovaný a pak skvělý. A vy jste jela to bílou trasu nebo bílou tu trasu. Bílou trasu? Ne, bylo to skvěle připravený a dokonce jsme objevili trasy, které jsme neznali okolo Vodolky, takže jsme naprosto spokojení. To by se to líbilo? Jo. Jo. Bolí ti nohy? Trochu, jo. Ale nejde tak hrozně. Za tři. Jo, když to jde, tak to jde. Zárko, bolí ti nohy?
Jo. Takový krásný povzdech. Maminko, bolí nohy? Maminko, nebolí nohy. Metr 125 blíž. Řekni mi, bolí tě nohy? Jo, hodně. Hodně tě bolí nohy? Ty jsi šel kolik kilometrů? Já jsem, my jsme jeli na kole. Na kole, kolik? 25. Jedeme pro radost. Svůj úkol vyplnil, prémie jeden bod, a to je taky dost. Jo, když to rpne, to jde, ale prémie nejsou ještě vše. Jo, když to jde, tak to jde, a když to nejde... A bojí tě nohy? Trošku už mám, ještě tam Ondrovi a mamce. A bojí tě nohy? No, jo. Ho, ho. Bolí tě nohy? Tak Natálko, zatím si tady chceš vybrat. Nebolí. Maminku, bolí nohy? Malinko. Jo. A tebe bolí nohy? Jena. A končí v pádu. Jo, někdy vyhrává, kdo se moc nemačká, ten, kdo je třetí vzadu. Jo, když to jde, tak to jde, ale vítězství není ještě vše. Jo, když to jde, bolí ti nohy? Markovi, jo, Marečkovi, já nebolí tady si těm dětem píšu, takže... To je pro mě. Bolí ti nohy? Napište to, bolí ti nohy? Jak to cítíte, jak chcete? Trochu. Jak se ti jelo? Krásně se ti... Dobře, a bolí ti nohy? Ne. Ne, dobrý. Tě nohy? No. Ne. Ne. Tak zase jako... A krásně se ti jelo? No, taky moc ne. Jste jeli kolik? 25 kilometrů. První z 50. A jak se jelo? Perfektně. Jo. Trasa perfektní. Jo. Bolí nohy? A defekt byl? Taky nebyl. A byla nějaká krize? Taky, že ne? Nic? Křeče? Nic. Tak to je pláda. Takže za jak dlouho tak to bylo plus minus kolik? Jeli jsme v 9, ale půl jedný. Dvě přestávky jsme měli. Přestávky. Takže, já nevím, 3,5 hodiny, no. Cca. Hezký, hezký. Času, co jsme to strávili s dvouma přestávkama. Za 14 dní 70. No, i tak 70, krásný normálně. Je to návyk od dětství, dnům dát spát a děj. Kdy jste byla? Ten konec je takový hustý, to stoupání od těch kuricán pomaličku nahoru, no ale jinak byla krásná. Defekt žádnej? Ne, no ne. Tak jsem tam někdo upadl, no ale... A křeč v nohách? Ne. Taky ne. Jsem to já jak zamladá, stejně špatně se ovládám, když mi něco nesedí, dělám si službu medvědí, řeknu to, co právě cítím, potom zaplatím, tak se jevím sobě sám, aspoň pro zadím. Na trase byla nějaká křeč nebo nějaká krize? Ne, u mě žádná krize ne. Nebyla, bylo to všechno úplně perfektní. Prostě jelo se nám hrně, fouká nám příjemně vítr. Pochlesili jsme, nádhera. Čili nic se nedělo, všechno absolutně. Všechno v pohodě. Společenský. Nohy nebolí. Platnými členy lidské společnosti. Jo. Na trase byl nějaký defekt? Ne, nebylo nic, ne? Všechno v pohodě. Krize nějaká? No, tak já ne. Ne? A křeč v nohách? Taky ne. Taky ne. Akorát palci tady, protože jak tam brncalo, tak to... Jo. Uleli palci. Jo. Jinak dobrý, že jo. Tak jako jsem mladá, a stejně spoustu věcí nevím, i když mě pochopí. Tak to byla.
No počkej. Takhle to z toho přečil, no. On mi to neodpustí. Neodpustí, no. Můžete můj počet, když tak třeba aspoň na pár. Takže děkuju. Na trase byla nějaká krize, křeč v nohách? Nebyla žádná. Ne? A defekt byl? Taky ne. Byl jsem rád, že jsem dojel, šel jsem kus pěšky taky. A vy jste jenom v závěsu za osmdesátníkama nebo před osmdesátníkama? Já jim nestíhal, jo. Jak se jelo? Jelo se pěkně? Pěkně se jelo? Jelo se samozřejmě fantasticky. Jo? Jak jinak by se jelo? Na kole se jde vždycky... Krize byla nějaká, křeč... Krize byla každý kilometr. A křeč v nohách. Křeč nebyla, žízeň byla. Byla nějaká krize? Nebyla. Na to se ne. Nebylo. Defekt žádný. No to nevím, jsme byli poskupina. A křeč v nohách? Nic. Jsme zdraví dětkové. My jsme se dozvěděli dnes. Dávno. Nejstarším účastníkem letošního závodu. Tak jsme vám tady chtěli předat originál. Bude to šusol. Děkuju. Tak, my vám gratulujeme. Děkuju. A příští rok zás. Děkuji. Jak se jelo? Dobře. Jo, žádná krize nebyla? Ne, jo. Jo, křeč v nohách. Jsme taky na kolena. Ale ani to nebylo. Bolej, defekt. Teda, bolej, jo. A defekt? Žádný defekt? Nic. Měl. Pan řidiči měl defekt. Jo. Zrazil ho z toho. Ze zadu nějaký cyklista. Štaplo se vám pěkně. Výborně. No. Nemělo to absolutně chybu. Žádná křeč v nohách. Žádná křeč nebyla. Úsměv na tváři. Úsměv na tváři. Dobře značený. Spokojenost. A kapičky si vyberte hlavy. Jak se jelo? Dobře se jelo. Jo? Krásný počasí, sušový. Akorát výrady špatně začení. Protože jsem nechtěl koukat do mapy, tak to špatně na všichni byli. Ale je výborný, jako, se jelo krásně. Křeč žádná? I pivko bylo po cestě, takže jako, kompletně se šišili. Jelo se krásně? Všechny kapky máme pro měsíc, protože budeme. Blahopřejeme.